Dobrý den, já bych vám teď ráda představila paní psycholožku, doktorku Ivanku Zučkovou, která je naší poradkyní v psychologických otázkách. Já jsem velice ráda, že máme tady takový projekt hezký. Když mi oslovila paní Hečková, že chce založit školku s rodilým mluvčím v angličtině, začala jsem více hlouběji se zajímat o problematiku a zjistila jsem, že na tuto věc, na bilingvismus, na dvojazyčnou výchovu jsou různé názory. To znamená, někdo je zastáncem, někdo ne. Nicméně já jsem si vytvořila takový ucelený názor, že skutečně jde o skvělou, výbornou věc, protože jednak ze svých vlastních zkušeností vím a i z doložených výzkumů, které byly prováděny v různých státech evropských, vím, že tyto děti, které od malička už v tom předškolním věku se mají možnost seznámit s cizím jazykem, mají určitý náskok. Jednak tady toto prostředí rozvíjí myšlení, tyto děti jsou velice spontánní, rády imitují, nemají sociální zábrany ještě, takže když slyší se správnou výslovností rodilého mluvčího, má to pro ně velice dobrý efekt do budoucna, že pochytí tu správnou výslovnost, přízvuk, intonací, tempo řečí. A to bohužel cílenou výukou, která se podobá učení překladu z češtiny do cizího jazyka, slovíčka, učení se slovíček, prostě gramatiky. V tom pozdějším věku už tady tyto výhody dítě nemá. A je prokázáno, že v tom raném věku, předškolním do 6 let, právě děti úžasně jsou citlivé na přijímání jazyka, takže dobře si pamatují, mají výbornou mechanickou paměť a když se to děje hrou, citlivě, s citovým zázemím, pak to, že slyší mluvit někoho tím jazykem, je pro ně prostě zcela nenahraditelné. Takže tyto děti mají pak výhodu v pozdějším věku, že ten jazyk lépe zvládají. V České republice již existují mateřské školky takového typu, ale vyučují tam třeba Češky, které umí anglicky. Myslíte si, že je to totéž, co my nabízíme rodičům tady v naší školce? No, je velký rozdíl v tom, jakou metodou a jakým způsobem se ty děti s cizím jazykem seznamují. To znamená, samozřejmě, když slyší rodilého mluvčího, tak tu zvukovou stránku řeči nemůže prostě česká učitelka napodobit. Takže tam je velká výhoda, že výslovnost těchto dětí, které vlastně jakoby mimo děk se učí ten jazyk, takže vlastně to přejímají, odposlouchávají a to je ta výhoda. Samozřejmě, když je to dítě tak citlivé na to přijmout cizí jazyk, nebo i rodilou řeč, že jo, to je jedno, prostě se učí mluvit, tak tam je nevýhodou, že vlastně i ty chyby, které česká učitelka dělá, přejímají také, takže i s chybami. Že? No a samozřejmě na té výslovnosti je to poznat. No. Určitě. Myslíte si, že je vhodné nebo je správné, když tady máme smíšené věkové skupiny? Já bych se nebránila smíšené třídě. Ty starší děti mohou klidně se učit pomáhat těm malým. Malí zase něco získávají od těch starších.
A samozřejmě pak ale by měly být chvílky, kdy jsou odděleně a starší děti mají náročnější úkoly a malé děti zase odpovídající věkově té náročnosti. A co třeba, když nám rodiče namítají, že děti chodí jenom jednou nebo dvakrát za týden a vlastně, že vynechávají výuku v té své základní nebo v té mateřské škole a přijdou sem třeba jenom jednou v týdnu? Tak pokud máme mluvit o ideálu, samozřejmě nejlepší by bylo, kdyby chodili celý týden, protože samozřejmě ta kvantita toho setkávání se s tím jazykem je také důležitá. Takže pokud chodí jenom jednou v týdnu nebo dvakrát v týdnu, určitě to tomu dítěti nevadí, je to obohacení, je to něco nového a děti rády mají nějakou změnu, něco nového, nové hračky. Když se tam cítí bezpečně v tom prostředí, tak by neměl být problém. No, pokud chodí jenom zkrácenou dobu v tom týdnu, tak by bylo dobré pak, aby ti rodiče nechávali dítě třeba poslouchat aspoň 4 hodiny denně ten cizí jazyk, třeba nějaké písničky nebo nějaké povídání v té angličtině nebo němčině nebo v tom jazyce, které se dítě učí. No, takže shrnuto, samozřejmě ideál je celý týden, no a pokud to není možné, nebo třeba si to rodiče nemohou dovolit, tak 1 nebo 2 dny v týdnu, ale určitě na celý den, protože je to určitě více a efektivnější, než když se učí, já nevím, 1 hodinu někde v nějaké lekci. A co byste třeba doporučila rodičům, kteří oponují, že jejich dítě pláče, když vlastně přijde nějaká změna a třeba pláče 10 nebo 15 minut nebo i déle? Já si myslím, že takové ty plačtivější děti, jo, no, za chviličku, když přijdou do toho zařízení, znáte to, že si zvyknou a že se zabaví a když zaujmeme jeho pozornost, tak pláč je pryč. Jsou citlivější děti samozřejmě, které ty změny snášejí tak jako pomalejí, ano. Nehovořím o těch dětech, které jsou úzkostné a třeba pláčou, i když je dáte do běžné školky, že? Tak pláčou, když je to déle než 6 týdnů nebo 2 měsíce, pak je vhodný odklad. To je jasné, že to dítě ještě není zralé na chození do školky. No nicméně zdravé, běžné dítě průměrné tyto změny zvládá a naopak je to pro ně dobré, že se učí takové té pružnosti, tomu přijímat ty změny. Něco zajímavého, něco nového, nějaké poznávání něčeho nezvyklého, protože to, že se něco stále opakuje, je vlastně jakoby nuda, nebo vlastně stereotyp. Rigidita, jo? A známe to, lidi neradí, že jo, i v dospělosti někteří mění něco. No, takže když od malička jsou vedeny k té změně, tak si myslím, že je to jenom plus. No a dá se to překonat, ten pláč například tím, někdy to je vázáno na maminku, že dítě pláče, protože je hodně na maminku citově vázáno, třeba je ta maminka na mateřské. No a pak je třeba vhodné, když tatínek vodí dítě do školky, protože tam je zvyklé, že tatínek odchází, tak je to normální. Nebo dítě, když ví, kde maminka je, pozná třeba tu kancelář, kde pracuje. A řekne se mu konkrétně, tady maminka bude dělat tyto papíry a přijde si pro tebe po svačince nebo po obědě. A ty si budeš říct mu za chvilku. To je něco nepředstavitelného pro dítě. A ono si myslí, takové možná 3leté dítě, že ta maminka mizí, že už nebude. Takže tam vyplývá z toho nepochopení
toho času a toho, že ta maminka není, jo, takže tam potom je výhoda, když ví, kde maminka je, neříkat abstraktně za chvilku přijdu, ale ty si pohraješ, poobědváš a pak tady na té lavičce budu na tebe čekat. No, anebo dát dítěti nějakou svoji oblíbenou hračku z domova, polštářek, něco, s čím usíná, aby to tady měla, hlídej si to. A ty mi dej taky do mé práce něco, co já ti budu hlídat. A pak se sejdeme a řekneme si, jak jsme si pohlídali svoje věci. Jo? Takže jsou na to nějaké takové finty, bych řekla. Můžete nám vlastně tak celkově shrnout v podstatě to, co tady nabízíme. Nabízíme tady cizojazyčné prostředí, máme tady rodilé mluvčí, máme tady rodinnou atmosféru a co byste tak jakoby celkem nebo v celku řekla o té školce, kde je ten prospěch tomu dítěti? Ano, já to považuji za velice úžasnou, skvělou věc, že někdo takovéto projekty u nás vymýšlí a je schopen je realizovat, poněvadž v dnešní době, kdy máme otevřené hranice a kdy je propojen svět a vlastně ta angličtina se stává celosvětovým jazykem, tak je to strašně důležité umět anglicky, obzvlášť anglicky si myslím. Takže mně se to moc líbí, obzvlášť se mi líbí, že ve vaší školce jsou muž a žena, takže to je vlastně imituje jakoby rodinu. No a jsou to velice milí, klidní lidé, takže s dětma to umí a to je strašně důležité, aby i ten rodilý mluvčí měl ty výchovné kvality. Což si myslím se vám podařilo najít správné lidi. No a věřím tomu, nebo jsem o tom přesvědčena, že opravdu ty děti, pokud chodí do této školky, naučí se jazyk efektivněji, rychleji, mají velkou výhodu oproti jiným dětem ve vzdělávání, protože to rozvíjí celkově myšlení, cvičí si paměť, rozšiřuje se paměť, i pozornost, i sociální zábrany pak nemají v používání. Já to vím na sobě, celý život se učím anglicky, ale když se dostanu do anglicky mluvícího prostředí, tak mám problém, prostě stydím se angličtinu používat, protože vím, že moje výslovnost není dobrá a toto právě u těchto dětí se vytrénuje, že ty zábrany nemají. Takže je celá řada těch výhod, které to přináší. Viděla jste naši školku, jaký dojem na vás udělala, když jste si to tady všechno prošla, viděla jste práci našich rodilých mluvčí, řekněte sama svůj názor. Vaše školka je krásná, je barevná, poskytuje zázemí a jak jsem pozorovala, tak je tady milé zacházení s dětmi, zvládáte i třeba problém, kdyby nějaké dítě se rozplakalo, takže viděla jsem, že právě vaši lektoři s dětma hovoří při práci, mají velice rozmanitou činnost. Děti už se chytají jazyka, to znamená, slyšela jsem je, jak povídají o barvách a hlavně teda rozumí. To je překvapivé, že rozumí, co ten člověk v té cizí řeči říká. To je zajímavé, ano. Ještě musím zmínit jednu nevýhodu bilingvismu. A abychom neříkali jenom, jako, jak je to super, že jo, tak musíme taky být objektivní. Je tam
někdy pomalejší vývoj celkově té řeči, jakoby navenek. Jo? Ono to je vevnitř v tom dítěti, ono rozumí a všechno. Může se stát, že přechodně používá slovíčka z angličtiny, z češtiny dohromady, že to jakoby míchá, ale je to zcela neškodné, je to přechodné období, není třeba se toho bát. Časem, jak zraje nervový systém, mozek, tak dítě potom už dokáže oddělit ty dva jazyky, takže toho bych se vůbec nebála. Já myslím, že paní doktorka má ještě spoustu dalších rad a doporučení pro rodiče i pro zájemce. Pokud máte nějaké dotazy, můžete na našich webových stránkách, máme otevřenou poradnu, anebo osobně můžete přijít k nám, stačí si zavolat, domluvit si schůzku a můžete se zeptat na nějaký problém nebo na něco, co byste potřebovali vyřešit.